Já tady jsem, ale už vlastně nevím, co bych řekla, protože jednak už to tady padlo, jednak už jsem to řekla i přímo panu ministrovi. Ale jedna věc z mojí osobní praxe je, že nejde jenom o životní prostředí, nebo jde hlavně o něj, ale jde hlavně o to kontrolovat úřady, jak rozhodují. Ty spolky dokážou pohlídat ta nezákonná rozhodnutí úřadů, tam, kde úřad pochybil a nikdo jiný to za ty spolky neudělá. My když chodíme na jednání s poslanci, tak od všech poslanců uslyšíte, že je potřeba zrychlit a zjednodušit stavební řízení. O tom nepochybuje jediný poslanec. Ale když se jich ptáme na účast veřejnosti, na účast občanů, na spolky, na životní prostředí, tak jsou v tom hrozně nejednotní. Ta zpráva, že je to opravdu důležité, do poslanecké sněmovny zatím ještě úplně nedošla. Došla jenom k některým poslancům. Takže je vidět, že nestačí, že jsme protestovali před ministerstvem místního rozvoje, že budeme protestovat třeba před ministerstvem životního prostředí. Očividně musíme obejít všechna ministerstva a všechny poslance, abychom je přesvědčili, že to je důležité. Je to vlastně hrozně smutné, protože pomoc developerům rychleji stavět chce každý poslanec, proto každý poslanec zvedne ruku. Ale pro občany, aby mohli hájit své životní prostředí, jich zvedne ruku pravděpodobně jenom pár.